Říká se, že hvězdná konstelace našeho znamení ovlivňují to, jací jsme. A právě tomuhle tématu je věnovaná nová kolekce od P.D. Paola. A jelikož my tady s Nikolet jsme vlastně narozené ve stejném znamení, a to ve znamení Panny, tak jsme se rozhodli, že to trošku prozkoumáme a uvidíme, jestli toho máme společného víc než jenom tenhle medailonek. Připravili jsme si charakteristiku znamení Panny a tady jsou první fakta o tomto znamení. Čti! Myslíte si, že víte všechno nejlíp? Jasně. Jo! Jo, prostě jo. Ještě jednou. Klapka. Vše, co vás zajímá, je jídlo. Ano. Ano. Panny, máte smysl pro pořádek a systém. Jste praktické, manuálně zručné a dokážete se vždy plně soustředit na své úkoly. Vůbec nesouhlas. Nejsem praktická. Já jsem myslela, že jsi. Jako já mám systém, který nikdo třeba nechápe. Jo. To je prostě můj chaos. Systém, který můj bratr třeba ho považuje za chaos. A já ho považuji za systém. Ale prostě musím věci dělat nějak jako konkrétně. Ale tak je to tvůj chaos, ty se v něm vysnáš. Přesně, to je můj chaos. Můj bardal. Na panách je vždy něco přitažlivého, pěkného a okouzlujícího. Oni si to o sobě ale zásadně nemyslí a hodnotí se velmi kriticky. Vždy jim nějaký detail vadí a nikdy nejsou úplně spokojené. Tak já si myslím, že tohle teda sedí úplně. Úplně. Ale strašně, 100%. strašně. Máš křivý vlas. Vidíte to? Ne, vidíte to? Takhle to je? Takhle to prostě je? Na sebe i druhé míváte přehnaně vysoké nároky. Ano. Mm-hmm. Ano. Ano. Strašně. To nejde jinak, jinak je to, to nejde prostě. Musíš to pušovat. Panny jsou nejčastějším znamením, které zůstává dlouho svobodné. Jen tak někdo se totiž nevyrovná vašim vysokým nárokům. Střih a dal. 99% času vám něco vadí. Svým způsobem, jak to říct diplomaticky, aby... Ano, ano. Tak a nás by zajímalo, jak to máte vy, jestli věříte na hvězdní konstelace. A jestli jo, tak nám to napište dolů pod video. A jestli ne? Tak nám to stejně napište. My se rádi přečteme. Mějte se.